Takže čus, jsem Pixela, vítejte u 14. partu na náš gameplay z hry Outlast. A jdeme pokračovat. Jo, tady jsme skončili vlastně. Prosím, nesekej se. A jdeme pokračovat, no. Co to? Počkej. Tohle zavřeme, protože nevím proč. Jo. Počkej. Tak chci podívat, jestli tady něco není. Aha, to jsme přišli. OK. Tak, jdeme sem. A máme najít nějakýho Billyho. Máme najít nějakýho Billyho. Prostě někdo se jmenuje Billy a my ho musíme najít. Hele. Get more batteries. Dobrý. Ještě nepotřebujeme. Nic. Halo. Nic. Přečteme si, co máme dělat. Find Billy in the main laboratory. Takže máme najít Billyho v hlavní laboratoři někde. Počkej, my jsme ještě nebyli tady. Jsi tu? Tady je to docela strašidelný, tyjo. Počkej, hele. Baterka. Můžem sem? Ne. Počkej. Tam bylo ještě nějaká ta recepce, myslím. Tady. Tady. Aha, tady nic není. OK. Jo, tady jsou ty hajzlíky. Sem ne, tady. Wow. Už nějaká hudba začíná. Tady je co? Nic. Wow. Ne, už je tady. A. Počkej, půjdeme sem. Wow. Ne. Oh. Wow. Ne. Halo. Co mám dělat? This is the way you die. Rip it to pieces from the inside, watching your marrow scatter on a concrete wall. You will escape it on hell, Chris Walker. God help me, but I somehow help you. Nic. Sakra. Já se bojím.
Ne! Ne! Ne, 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 ne. No! Sakra. Sakra, já se bojím. Find Billy in the main laboratory. Tak kdo je Billy, ale? Ne. Ne. Pojď. Co mám dělat, co mám dělat? Prolez. Ne. Ne. Pojď. Dělej. Pojď. Utíkej. Utíkej, utíkej, utíkej. Wow, co to je? Rychle. Co mám dělat tady? No, tak jdem sem. Turn off the walls. Počkej, jdem tudy. Hej, to je dobrý. Čau. Počkej. Zkusím jít sem, ale já teď teďka vůbec nechápu, já nevím, co mám dělat. No. Aha. Počkej. Tak to jdu. Hej. Čau. Čau. Tudy. Wow. Zavři. Doufám, že už nebude, doufám, že už po nás nebude ten, nepůjde ten. Začíná nějaká hudba, takže asi jo. Pojď sem. Co mám dělat tady? Modern. Ha? Pojď. Doufám, že sem nejde. Ne! Ne. Pojď. Pojď, zdrhaj. Pojď.
Teď zkusím jít nahoru. Sakra, probíj si zase, ne. Jo. Pojď tudy. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Pojď, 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 pojď. Nezastavuj se, nezastavuj se. Já jsem úplně vyklepanej. Tyjo. Kdybych nikdy neuběhal tolik schodů, dělej. Tyjo. To jsou schody. Tyjo, to mám, to neskočíš. Dobře, ty. Ne! Pojď. Ne, to není možný. Doufám, že není se mnou, no, není se mnou, prosím, prosím. Co tady mám dělat? Cože? To je strašný. Ale není tady náhodou? Ne! Co? Co to? Tak to bys nepřežil. To bys nepřežil. Dělej. Dělej. Ale teď mám dělat co? Jít furt tam. Sem, tak jo. Nebo já nevím, kudy mám jít. Nevím, kudy mám jít, nevím, kudy mám jít. Ne. Co tady? Jo, řiti. Ne, co tady? Ne. Zdrhej. Ne. Ty vole, to je strašný. Počkej, nemám udělat něco s tou koulí? Aha! Co to? Ne! Jau. To musí bolet. Ahau! Pane bože. Ne, teď ho mám v tělu.
To bys nepřežil, ale už. What the fuck? Tyjo, já mě úplně buší srdce. No a co máme teď dělat? Get out. Hej, on kulhá. Hustý. Kudy? Tudy? Nebo? Tak to zkusím tudy, no. Pojď, ty vole, taková smutná písnička. To už je asi konec? To je konec Outlastu nebo co? Pojď. Hej, ale dobře kulhá, kámo, to udělali hezky. Tudy, life support. Aha. Kudy, kurde. To je jak... Toho musí asi hodně bolet. Hej, to je otevřený, takže asi musím jít tam tudy. Ne, nezdávej se, to dáš, kámo, jsi silnej. Tohle už bych asi nikdy nepřežil, bych se asi zabil. Nevzdávej se. Co ti říkám? Co máš udělat? Nevzdávej se. Nevzdávej se. Se zajímavý, co budeme dělat venku, jako. To už asi skončí. Fuj. Ty asi umřeš, kámo. Protože teďka už tak kulháš a kolabuješ. Pojď. Nezdávej se. Možná půjdem ven z té Sahary. Pojď, to dáš. Ne. Ne. Pojď. Ne. What? Cože? Co to je? Co to je, kámo? Tyjo, já jsem úplně vyděšený, úplně se klepu. Co to je? Ty vole. Takže Outlast by Red Barrels. Díky Red Barrels, že vydali takovouhle super hru, úplně fakt hustý. Mohli by udělat i dvojku, ale nevím, co by bylo ve dvojce, asi nic, nebo já nevím. Tak tohle byl mazec. Ty vole. Fakt hustý. Fuh. Titulky nás nezajímají. Dobrý. Ty vole. Tak pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, pokud se vám video nelíbilo, dejte palec dolů. A uvidíme se u let's playu. A já nevím z čeho ještě, prostě z nějakých dalších videí. Pokusím se něco stáhnout nebo koupit a zahrát a nahrát. Koupím si GTA 5, ale to bude až po to bude až po ty vole, po Vánocích. Po Vánocích to asi natočím, udělám sestřih, udělám takový menší sestřih jako PewDiePie. Ne, nechci dělat jako přesně, ale třeba prostě až ho dostanu pod stromeček nebo k narozeninám, protože já mám
narozeniny hnedka 24. v prosince. Takže buď to dostanu k svátku nebo pod stromeček, teda k narozeninám nebo pod stromeček. A rozhodně ten den, buď večer, anebo až bude oslava, tak udělám unboxing a chtěl bych mít GTA 5, tu sběratelskou edici, tu čepici a tak. Takže díky za sledování této série Outlastu a uvidíme se v dalších videích, takže čau.